Dobrý den. Nemovitost, na kterou se dnes společně podíváme, je zcela unikátní, zejména svým umístěním. Nacházíme se ve vilové čtvrti v Roztokách u Prahy, nedaleko centra. Moje jméno je Michal Šich. V realitním obchodu se pohybuji přes 14 let a mohu zodpovědně prohlásit, že takovéto nemovitosti se ke koupi objevují opravdu málo. Pojďte se mnou podívat na třípodlažní moderní rodinný dům, který byl dokončený v roce 2017. Nacházíme se v obývacím pokoji, který je opravdovou perlou tohoto interiéru. Při stavbě domu bylo dbáno na prosvětlenost všech prostor. A kromě tohoto obývacího pokoje, kuchyně a jídelny, se zde nachází ještě tři ložnice, pracovna a spousta dalších prostor. Po schodech se z obýváku vstupuje do prvního patra, kde kromě pracovny se vstupem na velkou terasu najdeme vlastně separátní apartmán s ložnicí rodičů, koupelnou a šatnou. Pokud se na tento překrásný dům budete chtít podívat osobně, neváhejte mě kontaktovat. Rád vás přivítám na prohlídce, budu se na vás těšit.